Natálko, my jsme měli teď možnost vidět první díl seriálu Společně sami, kde ty hraješ velice odvážnou roli. Popíšeš ji trošku více? Já nevím, co všechno můžu prozrazovat, ale musím říct, že tohle natáčení pro mě bylo asi nejnáročnější, co kdy. Když mi s tím zavolal Tomáš Magnusek, režisér, tak jsem nevěděla vůbec do poslední chvíle, jestli to vezmu. Ale pak jsem si řekla, že je to pro mě obrovská herecká výzva a vzala jsem to. Ale teda bylo mi z toho trošku špatně po tom natáčení. Je to šílený, měli by se na to fakt lidi podívat, protože na tohle se musí dát pozor. A nechceš prozradit, čeho se to vlastně týká, jenom tak naznačit, aby třeba diváci věděli, o co jde? Tak já tam hraju roli holčiny ze školy, mladá holčička, která prostě nemá peníze, chce si nějak jako rychle vydělat, tak si hledá brigádu a vlastně přihlásí se na focení, ale ono to není úplně focení, to si domyslete sami. Je to právě zamotá se do jako šílených věcí, no. A jaké jsi měla pocity při tom, když jsi se tam vlastně svlékla do spodního prádla, to můžu takhle říct. Jak jsi se cítila při tom? Tak spodní prádlo, já jsem si říkala, to je jako plavky, to je dobrý, dokud nejsem nahata, tak je to v pohodě. Ve spodním prádle jsem se cítila vlastně jako tak nějak v pohodě, protože atmosféra celá při natáčení byla úplně skvělá. Ale musím říct, že fakt po tom natáčení, když jsem se do té role opravdu vžila, mi nebylo dobře, protože tohle se holkám občas děje a je mi z toho jako strašně špatně, bylo to šílený. A chtěl třeba po tobě sám režisér během natáčení, aby ses úplně svlékla pro nějaké záběry? Já jsem řekla, že to nepřipadá v úvahu, takže nechtěl, věděl, jaký jsou moje hranice a za ty nešel, takže to bylo v pohodě. Tak přeskočíme ke vztahům. Ty jsi tu dneska byla s Adamem, je to tak? Tak jak to vy dva máte? Vy pořád říkáte, že jste dobří přátelé. Změnilo se něco? Ne, nic mu se nezměnilo. Jak už jsem říkala v předchozích rozhovorech, já s Adamem trávím hodně času, jsem s ním strašně ráda, je to můj skvělý kamarád a skvělý doprovod právě na takový akce, ale já jsem se nedávno rozešla s přítelem, takže nechci se jenom do něčeho vážného. Adam to ví, Adam to respektuje a je nám spolu prostě dobře, tak spolu trávíme čas. A jste třeba zastánci volnějších vztahů nebo popřípadě těch polyamorních, jak je to dneska moderní? No já když už jdu do nějakého vztahu, tak do toho jdu na 100%. Nabiju si třeba někdy pusu, ale prostě když jdu do vztahu, tak určitě na 100%, takže volnější vztahy nejsou úplně pro mě.